Dámy a pánové, dovolte mi, abych vám představil hru Starbound. Ani nevíte, jak dlouho jsem čekal, až tohle budu moct konečně říct. Tato hra byla oznámena, že vyjde zhruba před rokem. Což je strašně dlouhá doba a od té doby já prakticky každý den sedím v rohu mé místnosti a pláču, protože čekám. No, nyní už ne, nyní už si konečně můžu díky bohu zahrát. Samozřejmě tato hra, jak můžete vidět v pravém dolním rohu, je stále v beta testování, což znamená, že nereprezentuje finální produkt, je možné, že narazíme na nějaké chybky a spousta prvků bude teprve do hry dodána. Jde o to, že tato hra je 2D sandboxová přežívací hra, když to řeknu takhle naprosto stupidně, kterou bychom mohli přirovnat k Minecraftu nebo Terrarii, v tomto případě spíše k Terrarii, ale na rozdíl od Terrarie tady nejsme v jakémsi středověku, kde budeme používat pochodně a tak dále, ale jsme ve vesmírném věku, kdy cestujeme lodí, máme k dispozici elektřinu, počítače a všechny možné i nemožné věci, které nám pomohou přežít. U těchto her je samozřejmě multiplayer, a to je i zde, ale já jsem si záměrně nikoho nepozval. Není to, že bych neměl rád, řekněme Martina nebo toho Tomiho, ale jde o to, že by to dopadlo stejně jako u Terrarie. My se zkrátka nedokážeme nedomluvit, ale synchronizovat. Martin chodí do práce, toho Tomi do školy, já do školy a ještě mám spoustu práce ostatních okolností, takže natočit další video dá celkem zabrat. A proto jsem se rozhodl pro plynulost této série, že budu točit sám. Což bude možná fajn, protože si budeme moc dělat sakra, co chceme. No a nyní nebudeme zahálet, pokud máte samozřejmě zájem zakoupit si hru, můžete v popisu videa naleznete odkaz na oficiální stránky Steamu. Takže nyní dáme single player, já už jsem si založil pár postav, ale jednu jsem upřímně řečeno pokazil, což se mi povedlo nějakým záhadným způsobem, a druhá byla testovací, bohužel tyto postavy zatím nejdou smazat, takže si musíme vyrobit novou. K dispozici máte celkem 6 ras. Lidé, aviáni, což vypadají avian. To vypadá jak spíš pavián. No a ne, paviána máme tady, takže tohle jsou opice, Apex. Následně tady kytičkový páni a paní, kteří se zas až tolik neliší, vypadá to, že paní kytičková má jakýsi malinkatý náznak něčeho, co pan kytička na hrudníku nemá. Poté jsou tady někdo, kdo nevypadá vůbec hezky, za toho hrát nebudeme, na ty úplně kašleme. A následně jsou tady roboti, kteří nemají symbol pro muže a ženu, ale mají zdířku a zástrčku, což je samozřejmě, nechápu vlastně, o co tady jde. Takže pro účely tohoto videa si pravděpodobně vybereme lidi, protože ne, že bych chtěl být ptáček nebo opička, nebo nedokonce kytička, ale já zůstanu člověk. Takže vybereme si nějakou kůži, která bude reprezentovat aktuálně mě, ne, ve Fukushimě se nebyl, zůstaneme u této. Následně vlasy, něco roztuchaného, něco podobného, co nosím na hlavně já, tohle ne, to je moc. Plešoun, mnich, ne, chtělo by to něco rozumného, mám za to, že už to jedu po druhé, tohle je přesně to, co jsem hledal. Nyní barvou vlasů, a bílá, já mám takovou neuchylku, ale já zkrátka mám rád bílé vlasy, čím to asi bude, těžko říct. Takže nyní si vezmeme nějakou, nezdá se mi to, že mám nějaký pupek, co jsem pil, že mám takový pupek, ale to je hezké, a dokonce se mi líbí i ta barva relativně. No a nyní barvu trička, dáme si nějakou takovou hnědu a nyní kalhoty, které nevypadají. Kalhoty přes boty, samozřejmě, a dáme si bílé, vypadal bych jako disco někdo z minulého století. To ne, dobrý, takže zkusíme jiné kalhoty, zkusíme nějaké. Jo, to jsou zase ty samé, že jo. Nevadí, tak zůstaneme takhle. Já myslím, že s tím můžeme být spokojeni. A nyní je tady osobnost. Takže tohle je frajírek, tohle je kovboj, tohle je mírnější kovboj, tohle je teplý tanečník. Tohle je týpek, který je pod pantoflákem, a tady jsme opět u našeho drsňáka. A zůstaneme u drsňáka. Tentokrát si ho pojmenujeme, budeme se jmenovat Sterak, protože Sterak tady už máme, takže dáme OK. Takže vybereme Steraka a jdeme na věc. Upřímně řečeno, tato hra je, řekl bych, velice povedená. Já se upřímně řečeno těším, jak se vám bude líbit. Řekl bych, že hodně. Takže nyní máme tady úkol. Země byla roztrhána. Hledal si nový domov už nějakou dobu. Nyní tvá loď, jí došel benzín, promiňte, že překládám jako naprostý idiot, ale takhle spatra to nejde příliš dobře. A nachází se na orbitě neznámé planety. Předtím, než se vydáš hledat palivo, prohledej svoji loď a najdi manipulátor hmoty. Ečkem můžeš provést interakci. Takže já bych řekl, že toto je má loď, tada, je červená, krucifix, to není tady nějaká chlapská barva, třeba růžová, když jsem u toho. Takže tady je schránka, tady je to, co vlastně máme najít, a toto je manipulátor hmoty, což si můžete představit jakožto takový, co já vím, krumpáč, vyberte si, co chcete. Poté tady máme svítilnu a následně pochodně, kdybychom se chtěli vrátit do středověku, co je to tohle? Banánová semínka, zlomený meč, no ten se nám bude hodit, ale dáme si jej, nevíme, co za hrůzy na nás čekají na planetě, a poté tady máme semínka na obilí, což se bude hodit, protože i v této hře je
indikátor hladu. Takže úkol splněn, pardon. A nyní máme nový úkol. Je čas prohledat planetu na palivo, pro palivo. Aby si přežil tam dole, potřebuješ nástroje. Aby si vytvořil nástroje, potřebuješ vytvořit crafting table. Neboli jakousi kraftovací, vytvořící něco. Nevím, jak se to překládá, je mi to velice líto, spadne sem nějak evidentně nemožný. Takže použij teleportér na své lodi, aby se dostal dolů. Takže podíváme se na to, co tady vlastně máme. Na mé lodi, já nevím, jestli to je nějaký základní model, který zatím je nepříliš pokročilý a doufám, že si budu moc rozšiřovat, což by bylo velice cool. Takže já se nyní dostanu tady a toto je dost zajímá věc. Tak, nevím, co to je. Ještě jsem se k tomu nějak vysloveně nedostal, že hádám, že to budou nějaké vysloveně upgrade mé postavy, protože tady můžeme vidět, že máme celkem 4 tech sloty, takže to bude podle mě nějaký doplněk vás. No a následně tady máme 3D tiskárnu a 3D tiskárna je tak úžasná, jako zní. Tady můžeme vidět zakázaný symbol, který je nemožné stvořit v 3D prostoru, jak jsme mohli vidět ve hře Antichamber, tak evidentně je. Ale jde o to, že tady můžeme použít jakési prvky, které složíme dohromady a vytvoříme něco, co bychom jinak získat nemohli, nebo mohli, ale obtížně. To se nám bude hodit, ale zatím to nepotřebujeme. No a následně tady máme dveře a zde je palivo, které nemáme. Máme 0 z 1000, řekněme si to na rovinu, to není příliš. Takže se budeme snažit, abychom se dostali na planetu a získali nějaké palivo. No a tady je kokpit mé lodi a můžeme se podívat, že nyní se nacházíme v systému, kde je celkem 5 planet a my jsme na růžové. No tak to je naprosto úžasné. Nejen, že máme teplou loď, ale máme i teplou planetu. Ne, že bych měl něco proti tomuto odvětví, když to řeknu takhle. Ne, já preferuji jiné barvy, než je růžová. Takže velká planeta, na které zatím nemůžeme přistát. Poté tady máme jakousi střední, chladnou planetu, poušť, les, výborně, les, hura, a toto je měsíc. Postupem času se pravděpodobně podíváme na všechny planety, ale nyní se jdeme dostat na teleportační platformu a jdeme na povrch zemský. Uvidíme, co tady čeká, upřímně řečeno zvědav. Takže je to tady fialové, hurá, jsme na Alpha Ant 116 a dál jsem to nestihl přečíst. Takže toto je hra Starbound, dámy a pánové, jak můžete vidět, vypadá velice podobně jako hra Terraria, s tím, že má mnohem více, dle mého, mnohem více možností, co tady lze dělat, protože můžete osidlovat planety, dělat si základny a už jen ta myšlenka je cool. Takže, co budeme potřebovat? Otevřeme si crafting menu a zkusíme si vymyslet. Ano, máme jakožto úkol, můžeme vidět, že tady máme úkoly a potřebujeme vyrobit crafting table. Takže podíváme se, co potřebuje crafting table. Dřevěný kraftovací stůl potřebuje 35 prken, kde máme prkna, prkna máme zde, abychom vytvořili nějaké si prkna, potřebujeme 3 dřeva. Ne, potřebujeme jedno dřevo, abychom vytvořili 3 prkna. Přesně opak. Takže vezmeme náš manipulátor částic a hele, tady nějaká základna, vypadá to, že nějací kolonisté už zde byli. Takže já zkusím pokácet tento strom. Nutno uznat, že kácení v této hře trvá neuvěřitelně dlouho. Dle mého to bude tím, že zkrátka mám základní nástroj, který zatím stojí prakticky za nic. Takže my neustále budeme pravděpodobně bombardovat kmen tohoto stromu, abychom dosáhli jeho zhroucení. No a nyní máme plno dřeva, to se nám definitivně hodit bude. Takže nyní se půjdeme podívat, co máme tady. Takže tady to vypadá, jako by už tu byli nějací kolonisté. Tady je voda. Já odstraním i tento blok, který mě tady vysloveně vadí, abych si mohl dát koupel. Takže plavat můžu. Dokonce se stlumí hudba, což je zajímavé. No a jdeme se podívat, co tady je. Potřebujeme klíč? Nepotřebujeme klíč, hurá. Takže co to tady bylo za lidi? Tady byli opičáci, evidentně. A půjdeme se podívat tady. Máme baterku. Takže se podíváme, co je tady. Ruku na srdce, tak tohle vypadá jako kyselina. Dobrý, naštěstí máme blok, takže já ho umístím někam tady. To jsem ho umístil naprosto úžasně. Teď jsem se otrávil, no tak to je naprosto úžasné. Doufám, že na to neumřu. Dobrý, tohle celkem bolí. Takže co máme v truhle? Pixely, hurá. Dal jsem si je doprava nahoru, neděste se, už jsem se taky lekl, když jsem to hrál poprvé. Poté máme evidentně jakési semínka, následně stříbro, hurá. Žraločí hlavu, to jsem si vždycky přál, už od mala. Červenou barvu a samozřejmě jakožto bonus máme truhl. Co je tohle? V této hře jsou náhodně generovaná monstra, což znamená, že můžeme narazit na prakticky všechno. Takže nyní se zkusíme vrátit, aniž bychom se otrávili, výborně, to se mi podařilo. Já si vezmu tuhle ceduli, protože to se mi líbí, to si nalepím na postel. No a jdeme tedy vytvořit ten crafting table. Zkusíme se dostat do vody, jestli mi to nevyléčí. Ne, nevyléčí. Dobrá tedy. Takže zkusíme vyrobit crafting table. Já bych toto zabral jakožto mou dosavadní, respektive jakousi. No já myslím, že to bude stačit, i když nám tady celkem prší. Tohle bude taková dočasná základna. Takže otevřeme si crafting table, vytvoříme pár prken. Kolik potřebujeme? 35. Takže vytvoříme 35. A nebo že budu klikat do smrti svého života. A hotovo. A nyní můžu vytvořit crafting table, takže vytvoříme crafting table a máme crafting table dokonce dvakrát, nebo dva? To jsem nechtěl, v každém případě úkol splněn a dostal jsem nový.
Nyní začínáš se cítit pravděpodobně trošku hladově. Jídlo může být nalezeno na různých místech, ale jednoduše lovení je tvá nejlepší možnost. Získej nějaké mimozemské maso zabíjením příšer, lukem a poté je uvař na ohni, aby si vytvořil vařené petřelčí maso. Tak to je bezva teda, já jsem si chtěl udělat kamarády, vypadá to, že ne. Dobrá, v každém případě máme polovinu životu. Osobní poznámka, vyhneme se dalším jedovatým koupelím. V každém případě z tohle si udělám koupelnu, no jasně. Když budu mít, co já vím, blbý den, nebo co já vím, když budeme mít chuť si trošičku... Nenapadá mě nic sociálně přijatelného, takže pardon, radši tento vtípek vynechám a jdeme dál. Takže potřebujeme vyrobit crafting table, respektive ten už máme ho zde, takže já ho plácnu tady. Plácneme ho sem a nyní u něho můžeme pravděpodobně dělat více věcí, ano, ne, piš, Ačka. Takže máme tady luk, který můžeme vyrobit, potřebujeme rostliny, potřebujeme, jak se tomu říká. Já chci říct, že to je vláknina, ale je to nějaká rostlina, co, můžu to získat takhle? Anténa, vezmeme si anténu. Plant fiber, potřebujeme plant fiber, ať je to, co je to. Takže zkusíme, já mám nějaký meč základní, ten žralok, ten žralok vypadá přátelsky. A ten meč je velký, ale mám málo životu, já bych velice nerad zemřel. Tak jo, zkusíme ho zabít. 22, 28, 28, a je mrtvý, bohužel nedostal jsem z něho žádné maso. Takže zkusíme najít nějaké ty rostliny. Daří se mi vůbec něco sbírat? Vypadá to, že ne. To je bída. No tak to jsem si teda pomohl. Kruci jsem někde úplně v háji. Tak jo, pojď žraločí muži. Mám na hlavě hlavu tvého, já vím, pradědečka. Tak, už si dopradědečkoval. Tak jo, zkusíme teda sehnat, tady by to možná už mohlo vypadat jako plant fiber. Nebo taky sakra možná ne. Dobře, podíváme se, co mi ten quest říká. Food fight. Ne, já nepotřebuji food fight, já potřebuju ten crafting table. Potřebuju kruci plant fiber, kde by se to dalo sehnat? Tady je nějaký návod, ale tady pochybuju, že to bude přesně to, co já, po čem já toužím. Zkusíme se vydat ještě trošičku dál. Zkusíme pokácet tento strom, ten, ne. Zkusíme to bude ono. Nebo taky ne. Zkusím to prostě rozsekat. Ne? No tak. A já jsem si byl téměř úplně jistý. Pozor, už se něco děje. Už to vypadá nadějně. Teda možná a za pár let možná si uděláme z tohoto vlákna tětivu. Nechci slibovat, pozor. Plant fiber, hahaha, jsme přesně chtěli. V každém případě pokácíme tento strom, který je enormně velký, já doufám, že spadne na... A nebo taky nepokácíme, protože je možná právě moc velký, no nevadí. Takže se vrátíme do naší základny, do naší provizorní základny, na mé hlavě je žraločí hlava, která bude... Jste kamarádi, že jo? Kamarádi, já běda vám, jestli nebudete, tak vás tady vyhladím, že jste to ještě neviděli. Tak jo, teď se musím nějakým inteligentním způsobem dostat nahoru. Někdo na mě vrčí. Nebo si někdo ulevil. Zkusíme to umístit někam, abychom potom mohli vyjít. Dobrý, oni to vrčí ti růžový krokodýlové, či toto je za zmetky. Tak, vyskočím tohle? Samozřejmě, že ne, to by bylo příliš fajn, i když to bylo těsně. Já tady položím to prkno, které je mimochodem velké, to mám v kapse, no to je krása. Naštěstí u této hry se dá předpokládat, že to mám dematerializované někde v databance, takže je dost dobře možné, že my prakticky jsme to nějakým způsobem získali, respektive schovali. Tak, máme milion věcí, které můžeme vytvářet, což je moc fajn, ale my chceme luk, abychom mohli ulovit nějakého toho krokodýlka, nebo co to tam bylo. Tak jo, kde máme ten luk? Zkusíme to vyhledat. Tady to bylo hunting. Co potřebuji, abych vyrobil hunting bow? Potřebuji ty prkna pitomé, dobře, takže vyrobíme ještě pár prken, potřebuji, mám za to, že 3. Ne, potřebuji nespracované dřevo, bezva, takže to už mám o to méně. Že pokácíme i tento strom, což bude trvat asi nějakou tu chvíli, ale nám to nevadí, my máme spoustu času. Jak můžeme vidět, začínáme mít trošičku čím dál tím větší hlad. Takže bychom s tím měli něco udělat. A také bych měl něco udělat s tou kyselinou v přízemí, která možná bude trošku vadit hostům. Ne, nepadej zrovna tam, kruci, fix na to nejstupnější místo. Tak jo. Zkusím se dostat zpátky nějakým... Dobrý, to bychom měli. Tak potřebuju... můj bože, potřebuju tady udělat schody. Schody tam jsou taky, všiml jsem si. Takže teďka už budeme moct vyrobit luk. Hurá!
Teď bychom měli mít luk, kde pak má... Co to je za žlutou opici? Panebože, na jaké planetě se to právě teď nacházíme? Nevím a je mi to ruku na srdce celkem jedno. Takže místo meče si dáme luk a místo... Mám tam nepořádek, mám tam velký nepořádek. Takže máme luk, kterým bychom mohli zabít, řekněme tu žlutou opičku, která si o to vyslovně říká. Seš nepřítel? Au! Seš! Ty vole, mě zabije. Naštěstí mám šípy, což jsem si trošičku říkal. A? Co tak navštívíme kyselinové lázně? Opravdu vyhlídka pro gurmány. Tak. Proč to musím dělat něčím tak stupidním, jako je luk? Tak. Ne, že bych neměl rád luk. A? Vypadá to, že mám něco. Mám kůži. Což je přesně to, co jsem nechtěl. Ale jak tak na to koukám, tady jsou lahvičky. Já si vezmu dvě lahvičky. A většinou to ve hrách bývá, že červené lahvičky jsou něco na životy. Takže já to risknu. Já to risknu. Zkusíme se to napít. Uvidíme, co to udělá. Ne, nemůžu se to napít. Fakt se to nemůžu napít. Opravdu ne. Vypít. Tak ne, dobře. Stejně jsem to nechtěl vypít. Nikdy nepíte neznámé tekutiny. To zavání průšvem. Tak jo, zkusíme zabít tohle zmetka. Čau. Asi jsem ho naštval. Já myslím, že by to naštvalo každého, kdybyste šli jen tak do práce a najednou vás někdo střelil do oka. Problém je v tom, že mám žalost. Ježiši Kriste! Tady jsou dva dokonce, dobře? Kde mám svůj meč? Ah, jsem si myslel, že... No, super, jsem zasekli v textuře. V pohodě. Díky, že počkáte, už já se tady vyhrabu. Ano, to je přesně to, co jsem říkal, hra je z části nedodělaná, ale to nám nevadí. Já odsud budu odstřelovat jako sniper. Jen pojďte na ránu, díky moc, Oši. Ještě trošku jíš, teď už to půjde. Tak, to přímo do hlavy. To byl asi nějaký speciální šíp, který jsem netrefil, tak mám fakt radost. Tak, ten je mrtvý a opět z něho padla jenom kůže. To... No a teďka myslím, že je jasné, kdo bude mrtvý. Potřebujete meč. Tak, výborně, výborně. Opatrně. Tak, ne, já jsem mrtev. Otázka zní, co se stane teď? Teď jsem celkem doufám, že to nebude konec videa. Vypadá to, že ne tohle. Ano, vypadá to jako, že tohle je moje kostra. Já mám ale krásnou kostru. Já mám ale krásné maso. Mám plešku? To jsem neměl dříve. Dobrá tedy, takže se vrátíme zpátky na planetu. Naštěstí nám vůbec nic nechybí, což je dobře. Máme úplně všechno, což je možná trošku škoda. Takže zkusíme někoho ulovit. Začalo nám pršet. Takže zkusíme ulovit někoho, kdo mě nechce zabít. Nejlépe někoho naprosto neškodného. Výborně. Přesně tyto dva pány jsem hledal. Naštěstí jsem našel jen jednoho. Ne, vypadá to, že jsem trefil někoho úplně mimo mapu na jiné planetě pomalu. Tak, ten je mrtvý. A masíčko! Žlutá opička. Nebo co to je za ďáblíka? Nekousej mě. Tak, další masíčko. Já potřebuji více masa. Jsem hladový přeživší. Je trošku smutné, že při smrti nestratíte prakticky nic ani věci, protože to dělá z toho celého elementu přežívání trošku nižší záležitost a lehce to degraduje celý ten systém, protože přece jenom sakra vy se snažíte přežít a ne umřít, poté se resnout a mít zase hlad, vlastně nemít hlad. Takže potřebujeme si vyrobit campfire. Zavřem si tady, ať nám nefouká, protože ono je to blbé, když nám tady fouká, pak nám to prší, já to musím vytírat a to vůbec není vtipné. Takže zkusíme si vyrobit campfire. Co potřebujeme na campfire? Můžeme vyrobit campfire, výborně. Ale definitivně něco jako campfire nebudeme dávat dovnitř, do domu. To by byla hloupost, že jo? Přece jenom z plodiny by nám to udělali velký nepořádek. Takže já tady useknu ještě jeden kousek, aby jsem měl jistotu, že... Výborně, tak jsem to nemusel dělat, ale nevadí. Sice prší, ale to nevadí. A teďka musíme nějakým záhadným způsobem upéct maso. A já jsem upřímně zvědav, jakým způsobem toho docílím. Tak, zkusíme na to kliknout pravým tlačítkem. Ne, dobře. Takže kdybych to jen přetáhl na ten oheň. Taky ne, říká mi tutoriál, jak to mám udělat. Ne, co jsem to napsal za symbol, proboha? Zkusíme to udělat takhle. Co bychom to napsali? Cooked? Ne, dobrá tedy. Otázka zní, jakým způsobem. Takže, look. A upeč to nad ohněm. To oheň, tada. Můžu udělat bandáže, dobře. Maso, mám to maso, je to vetřelčí maso? Je to vetřelčí maso. Upeč to, ty osle. Ne, je to syrové, to je nějakou nemoc, mluví, co tady mají za zvířata v sobě. Kuk, Výborně, takže uvař všechno. Výborně, nespálil jsem to a nespálil jsem ale kuchař. Takže úkol hotovo, výborně. Nyní je čas vytvořit pec. Potřebuješ získat nějaký cobblestone a campfire a nějaké to uhlí.
Pokud bys rád věděl, kolik přesně toho potřebuješ, můžeš přistoupit ke kraftovacímu stolečku, odkliknout materiály, které jsou dostupné, myší, a samozřejmě bychom viděli všechny ty ingredience. Dobrá, tady podíváme se, co vlastně potřebujeme. Mám v ruce maso, tyjo, to je velký kus masa. Jo, s ním. Mám ještě nějaký hlad? Jsem snědl všechny tři, to se snad mi děláš stranu. Ne, dobrý, nesnědl. Dobrá, tedy, takže zkusíme, zkusíme se teda podívat, co tady vlastně máme. Co to po mně chce? Pec, že jo? Takže najdeme něco, co začíná na F. Kamená pec. Potřebujeme cobblestone. Takže potřebujeme najít kameny. Já bych sice mohl možná vybourat tento dům, ale těžko říct, jakého materiálu je to stvořen. A tady máme čirou náhodou spoustu kamene. A já, jak tak nad tím uvažuju, budu muset dříve nebo později najít lepší dematerializátor, protože jinak budu těžit tak plus minus do nekonečna. A věřte tomu nebo ne, věřit do nekonečna by se mi nechtělo, co jsem Sisyfos? Ne, ne, ne. Mým cílem je nyní vytěžit co nejrychleji všechen materiál v okolí, zničit tuto planetu svým industriálním zaměřením, protože přece jenom industriální zaměření je velice důležité, já potřebuju, aby jsem měl palivo. No a následně odletím na jinou planetu, kde udělám to samé, jakožto správný člověk. Budu za sebou zanechávat stopy. Tak, kolik toho máme? Máme 14, já vůbec nevím, kolik toho potřebujeme. Natěžíme si ještě trošičku, přece jenom možná by to mohla být dost velká zábava. Tak, výtečně. Těžíme po 4, což je fajn. Na rozdíl od toho, kdybychom měli nějaký trapný krumpáč. Tak, výtečně. Mám 22, nebo teď jsem získal 22 za posledních pár vteřin. Takže se podíváme, kolik mám a nemám ani jeden, což je takhle smutné. Mám je v inventáři, takže mám 25. A já potřebuju zhruba tak nějak 25. Takže vyskoč ty žraločí hlavo. Mám 29. Zkusíme z nich něco vyrobit, možná, ale já mám za to, že asi nebude stačit, ale uvidíme. Takže co můžeme vytvořit? Potřebuju ten cobblestoneovou záležitost. Počkat, proč nemůžu? Co dělám špatně? Takhle. Takže ano, je to to, co potřebuju? Počkat. Cobblestone brick. Co já potřebuju? Ne, já potřebuju jen cobblestone. Takže C-O-B-B. Ne, jo, jo, jasně, takže nebudem z toho dělat cíly, protože bychom taky měli, sakra, že jo. Takže já potřebuji ještě pár, jak tak nad tím uvažu. Kde pak to máme? Pak tady bude, nouzový signál a nám začalo zapadat sluníčko, což je fajn. Teda ne tolik, když tak nad tím uvažu. Kde je ta pitomá pec? Já jsem asi úplně slepý. Je to tak oficiálně, stera je slepý, bez map, to se bude těžko, tak a potřebuji campfire, výborně. Takže vyrobíme ještě jeden campfire. Vyrobíme a teďka není jen co můžeme a to je ta pec, výborně, máme pec. Otava, takže nyní, dále budeš potřebovat nějakou zbroj. Když budeš pracovat, pracování s kovem, vyžaduje kovadlinu, ale předtím budeš potřebovat jednu vyrobit tím, že rozstavíš nějaké to železo. Získej dvakrát iron a rozstav ji v peci, aby získal iron bar. Dobrá, tedy to je celkem jednoduché, takže položíme tady nějakou mou pec, která mi to bude hřát a svítit, mimo jiné svítí naprosto perfektně. A půjdeme se podívat na mou loď. Takže Scotty, nahoru. Tak, nejsme na mé lodi, a tady neustále svítí sluníčko, tady můžeme vidět planety. Toto je má planeta, toto jsou ty další, které jsme mohli vidět. A podíváme se na ten můj 3D tiskárnu. Co bych tu mohl dát? Tady je skener, což by mohlo být dost dobrá sranda. A já upřímně řečeno nevím, co to vůbec dělá, takže je možné, že to nebude dělat vůbec nic, v každém případě to přijde zajímavé. Takže masíčko to nebere, dobrá, tady kůži. Kůži to taky nebere. Lahvičku, a pozor, lahvičku to bere. Vypadá to, že to chce více lahviček, na. Vem si více lahviček, už to nechce lahvičky. Ano, můžu vyrobit lahvičky, potřebuju 300 pixelů, abychom získali jednu červenou lahvičku, což je taková blbá výměna, to nechci. Takže krabici. Z krabici to nic nedělá, výborně. Následně železo, to taky nechce. A následně, ono tady vlastně nic moc není. To je smutné, to je velice, velice smutné. Já bych tady nejradši na této planetě přespal, protože přece jenom sakra... V noci se pohybovat na neznámé planetě, to není zas až tak cool. A ještě k tomu se objevíme uprostřed ničeho. Už je den? To jsem vážně přespal? Nebo počkal? Nebo tady nějaký zajímavý koncept času? O to lépe. Takže můžu opravdu rozstavit nějaké to železo a já mám tady stříbro, takže co kdybych měl udělat nějaké stříbrné cíličky? Výborně, můžu dělat, vypadá to jako ty bombonky, když jsem byl mladší. Vezva.
Takže já myslím, že to tady můžeme ukončit. Samozřejmě hra Starbound toho nabízí mnohem víc. Do dalšího pohledu slibuji, že si připravím. Tady máme mimochodem železného, takže to nebude zase až takový obrovský problém. Budeme se vypravovat na různé výpravy, budeme zkoumat, co tato hra vlastně nabízí. Mimochodem se. A Ježíši Kriste! Kuš, vy zlé potvory! Víte, co já vám uteču, protože sakra proč ne, že jo? Tohle neumíte vyskočit, tohle umí jenom někdo. Au! Evidentně já taky ne. Těsně. Zmizí ty škaredá opičko. Dostal jsem 25 pixelů. Už to skoro. Už se to dobrý. Takže se můžeme jít podívat vlastně, co to tady máme, protože, jak říkám, hra toho nabízí hodně. Co jsem zkoumal s ostatními postavami, tak opravdu je toho spíše víc než málo. Promiň, já jsem zautočil na tu růžovou potvorku, která mě vůbec nechtěla zabít. A to jen kvůli tomu žlutému zmetkovi. Tak. Jen běž dál. Tak, a tady máme další základnu. Takže jak říkám, která vypadá dost podobně. Není to úplně ta samá základna, jako mám tady já? Je to úplně ta samá základna, no bezva. Takže jediná věc, kterou musím udělat v této základně, vzít si značku Danger. A všichni ostatní výzky mají tu čest. Já vám tím mnohokrát děkuji za pozornost, doufám, že se vám toto video líbilo. Pokud máte zájem o další videa z této série, definitivně dejte video palec nahoru, abych viděl, že je o ně zájem. Já vám tímto mnohokrát děkuji a loučím se s vámi.